Někteří z vás mi říkají příroda. Pro jiné jsem matkou, díky které existujete. Jsem tady už miliardy let, asi 22,5 tisíckrát déle než vy. Povyprávím vám příběh, který jsem vyprávěla již mnoha generacím před vámi. Je to příběh o vochláři Ludvíkovi, který našel v lese u Vidnavy poklad. Ten ho královsky živil do doby, dokud dodržoval podmínku, že si z něj vezme jen 25 zlatých týdně. Když pak podlehl pýše a stal se nenasytnějším, rozhodl se ignorovat hlas vycházející z lesa a hrnec se zlaťáky vytrhl ze země. Tehdy poklad navždy zmizel. Vaším pokladem v lese u Vidnavy je kaolin. Ten jsem vám dala k vašemu opatrnému využívání. To, co se tady u vás chystá, je právě ono hrubé vytržení pokladu ze země. Spojte se a nechte si tento poklad na dobu, až ho opravdu budete potřebovat. Nenechte se zlákat k tomu, abyste si nechali hrnec vytrhnout ze země jako vochlář Ludvík. A pamatujte, jsou to mé hory, moje půda, moje toky, moje lesy a je jen na nich, zda vás přijmou nebo opustí. Ano, vaše budoucnost závisí na mě. Jestli se rozhodnete na mě brát ohledy či nikoli ve svých každodenních životech, není pro mě až tak důležité. Tak či onak, vaše činy rozhodnou o vašem osudu, ne o mém. Já jsem příroda, já tady budu pořád, jsem připravena se vyvíjet. A vy?